Já jsem se trošku bál, že tam něco pokazím, ale teď jsem se na poslední chvíli hodně těšil. Tak já jsem se hodně těšil, ale teďka jsem asi před 10 minutama dostal trému, ale teďka už je to zase všechno v pořádku, takže... Já jí mám strašně rád, já na ní koukám každý večer. Já jsem viděl, já koukám jsem tam, hlavně jsem viděl show s Bisi Arichtěvem a s Veronikou Arichtěvou. A jinak na to moc nekoukám. Jako asi... se dostali na do role? Asi nějaký základní otázky, jako je, kolik nám je, jak jsme se dostali do té role, kam chodíme do školy, takovýhle věci, jak nás to bavilo. Já bych se ho zeptal, jak dlouho už tady tu show dělám. 4 roky třeba. Malinko. Taky malinko. Děkuji moc. Taky přeji večer. Já taky.